pozdravný podvečer, vlastně už je skoro večer, vážení přátelé. Jsem nesmírně rád, že tady můžu stát na tomto pódiu. Zadarmo teda, sice, ale... Nedá se nic dělat, že ano? Jde to na dobrou věc, dětská, tak hergot, zatnem zuby, ne? Kluci mají taky ohromnou radost, že jsou tady. Je to perfektní, je to, přátelé, dnes druhé vystoupení. Jedno bylo v 6, druhé teďka od 8, respektive od 4 na 9, to znamená, od 6 jsme byli mírnější, tak jako klidnější, že ano? Děti tady byly, ale teďka už prostě ty kundy píči, to tady byly tady. To se nebojte, na svý si přijdete. Do aleluja. Přátelé, pořád partička. Právě, že mám byla radost. Pořád partička je improvizace. Chlapci nevědí, co jsem si tady nachystal, jaké hry to budou, a nevědí ani, co se bude hrát, přesně protože to záleží hodně na vás. Já se vás budu ptát, odkud chcete, aby se ta, která odehrávala, co chcete, aby Ondra Sokol dělal, co chcete, aby Igor Chmela hrál, prostě bude to hodně na vás a tím vlastně docílíme toho, že to je improvizace na slovo za tam. Takže takhle to je. Je tady s námi drahý host ze Slovenska, Marian Čurko, taky za námi. A chodí v nich už dva dny, ale vůbec to není vidět na nich. Přátelé, začíná pořád partička, přichází Igor Chmela! Čtyři plus moderátor. Tak my vám dneska představíme hosta, který se s náma v Praze zahraje. Přijeli jsme do souboru Děvče. Teda ne všichni. Ne, ale prosím tě. Tak já ji teď pozvu k nám. Petra Špalková. Takže máme dvě herečky tady, s tou jednou pravou. Tak, výborně. Já stále ještě to nezačal. Ale že on si myslí, že budeme o něm. No, koho smysl teda? To je jeho. No, vás mám. Já to poznám. Mám volihatku. To ukážeš možná, uvidíme v nějaké hře. Přátelé, dáme si první hru, tak vlastně na seznámení, že ano, jak říká Igor Chmela, tak jako na rozpin. Že to v životě nezapomíná. No vlastně tak jako by, tak jako takovou tu poťukávačku, jo. Bude to hra, dokončovaný verš. V této hře vlastně vznikne takový pojem, že ano, taková báseň, taková jako něco jako Ilias a Odisa. No, sedíš dobře. Takže já jsem podle tebe busil, který ještě neveršuje, no. Teď jsem vůbec nemluvil nic, že jsem neříkal nic o tvý orientaci. Tak víte, že jsem... Ježíš, tebe to padá. Teď jsem si všiml tady těch dvou purlů, ježišmarja. To je krásný. Oni tady. Oni na nás přestávají chodit lidi, ale zase začínají chodit zvířata. Nás tady se budou bavit, no. Astia, Anastia, přátelé, my musíme jenom přijít na to, o čem ta básně bude. Co se bude rýmovat a jaká básně z toho vznikne. Já potřebuji vlastně jenom jako název té básně, nějaký třeba víceslovný, 2 až 7 slov. Napadne někoho něco? Ustudný sál, na gitaru hrál. To by šlo. Ustudný stál, na gitaru hrál. Kdo to byl, kde to bylo? To je takové pěkné politické, děkuji. Tak pěkně začínáme. Tak nám začíná první hra s názvem Dokončovaný verš. Začíná Igor a skončí to tady u Michala a jdeme dál. Dokončovaný verš. Zahrada stinná a v ní studna. Teď máš čas, Petr. Já tady v první řadě vidím pudla. Tohle on už trefuje jenom, jemu už stačí jenom to poslední písmenko. Když jsi to nepochopila, tak on si myslí, že studna a pudla se líbí.
A tady v první řadě dvakrát Putná a Putná. Můžete sednout, pán. Tak teď už bývá potvrdit jen toho buzeranta. Zásadně taká nudná. Čulej slova. Tak jste skončili, pojď ještě. Ty ne, ty vole, asi vole. Tak jsme jenom začali. Jo. Igore, nemohl by ten frér stát někde jinde. Právě, stojí studna. Je studna, pardon. Právě tam nestojí, dobře. V zahradě studna a u ní frajer. Jak tam dostanu toho pudla, ty vole? Frajer. Jmenoval se Franco Zajer. Franco Zajer, že? Tak to je, a to je recept na všechno. Hele, výborně, pokračuj. Tak, jedeme dál, dokončovaný verš. A najednou vytáhl nástroj. To je na mě, jo. Že umí jako skvěle ty verše, umí tomu druhému pomoct. Přemýšlím, jestli se umí, může připálit Kastroj, ale to asi ne, že jo? A může se jmenovat Marko Kastroj. Já jsem to pamatila, že jste řekl celý, že by tam mohlo stát symfonický orchestr okolo té studny, ale ne. Pojďte, tohle nám jako usíme, pojďte. Myslím, že už usnul je u Zajera. Dobře, jinak vytáhl tytaru svou právu. Uvidíš a máš to lepší. No, nalil si frkana pomálu. To je všechno. Podíval jsem na obzor. Co se to sem valí z hor? To jsi ukázal inženýrete. Zeptám se tě na názor. A začal si zpívat z vesela. Franco Zajer, Franco Zajer. Ty jsi nechtěla, ty jsi nechtěla. Mám toho Didi Grody nemusím ještě. Hele, snad se to chytí v druhém kole. Zkus to ještě jednou dokola. Začal si zpívat z vesela. Já něco řeknu, co se mi teďka bude hrát v hlavě, jo. Co bude? V Praze na jevišti. Mě jsi tady sám, proti tobě. Sedí diváci, kteří se zaplatili vstupy. Sedí a koukají. Čekají, že něco řeknu. To na mě jde hlavě. Já si říkám, já vůbec nevím, co mám říct. To je ten frajer s kytarou na tom líp teda, či myslím. Sám u studny. Zkusím to zachránit tím, že budu nahlas říkat své dnešní. Tak pojď. Ale promiňte, nezlobte se, co to bylo předtím ještě. Začal si zpívat z vesela. Už to není tak veselý jako předtím. Začal si zpívat trochu z vesela. A na něj ta holka kouká a říká, já to věděla, já to věděla. A teď si sundej triko. Tričko? Sundali, to udělal, pak si dal piko. A začal zpívat z vesela. Ta dívka zovala se Ela. Franco Zajer a Ela. Ještě se tak zovala. Ne, Ela. Franco a Ela Zajerovi. Ještě vám bylo, že mám na sobě kaničky, se mě budu bouváte. A hudba se linula krajem. A
my tak pomalu zrajem, poutníci dávní od věcí. Dám si teď dvakrát to telecí. A k tomu zřejmě pár knedlíčků. Když to mě zavěj chviličku. Teď se rozesmá. Ten se může potrát. A vraťme se k té studně. Studně? Jsi slyšel dobře. Snapšu. Ano. No, ale jak jste žiju. Já bych to nechal, jako to, jak to verbalizoval, tak jak to ukazuje, jak to vypadá, když to neverbalizuje. Studně. Vraťme se k té studničce. No a taky k té odložené sukničce, kterou sundal Franco Zéher. Klasický homofrajer. Yeah.